V září roku 2015 v Mladé Boleslavi vznikla soukromá základní škola v Pekárně, která dětem nabízí svobodnou volbu v přístupu ke svému vzdělání už od útlého dětství. Tato škola je v Mladé Boleslavi první alternativou ke státní základní škole, tak jak ji zná většina populace. Je to tak, že máte dítě zapsané na škole, která má zápis v rejstříku škol, ale má individuální vzdělávací plán a oficiálně se vzdělává na domácím vzdělávání. Akorát, že není doma se svými rodičemi, ale je tady u nás, kde máme jednu společnou učitelku, která učí všechny děti. Škola v Pekárně je školou malotřídní. Děti jsou vzděláváni v malých skupinkách s maximálním počtem 12 dětí, přičemž je kladen důraz na individuální přístup a možnost navázat přirozené sociální vazby. Výuka nemá pevný rozvrh. Dětem jsou přirozenou formou nabízeny okruhy vzdělávání. To je hlavní výhoda a taky hlavní motiv, proč rodiče vůbec jdou do toho domácího vzdělávání, protože jim právě nevyhovuje ta struktura, která je v té státní škole, protože to málo kdy koresponduje zrovna s tím naladěním toho dítěte, málo kdy to koresponduje s tím, co by to dítě v tu danou chvíli chtělo a bylo schopné vstřebat. Háček je v tom, že to musí být z jejich vnitřní motivace. Oni se musí rozhodnout v tu danou chvíli, v čem se chtějí vzdělávat, v čem se chtějí posunout. A ve chvíli, kdy to je daný někde zvenčí, z nějaký pozice, nějaký autority a teď budeš dělat tohle, tak se instinktivně tomu bráněj. Musí to vycházet z nich. Pokud děti navštěvují domácí vzdělávání nebo komunitní školu, neznamená to, že by ztratili kontakt s běžným školním prostředím. Dvakrát ročně se musí dostavit k porovnávacím zkouškám. Je to součást našeho konceptu, že chceme být malotřídní, protože i to je jakoby velmi důležitý prvek, že ty děti se od sebe učí navzájem. V Mladé Boleslavi usilují i o vzdělávání dětí na druhém stupni základní školy. Je daleko snazší pro dítě něco pojmout, když mu to ukáže nebo vysvětlí někdo, s kým se dokáže daleko líp identifikovat, než s tím dospělým. Protože ten dospělý je pro několikrát nedosažitelnou metou, je prostě z jiného světa. Ale ten jeho vrstevník nebo dítě, který je třeba o 3-4 roky starší, tak pořád ještě je to pro něj strašně blízký a hmatatelný a rozuměj si. A i to dítě si pamatuje, jakým způsobem se třeba k daný kompetenci dopracovalo chvíli před tím a dokáže to předat tomu dítěti daleko líp. Pak ještě funguje ten respektující přístup mezi dětmi, které jsou na jedné úrovni, lépe než mezi dospělým a dítětem, protože my jsme, co si budeme povídat, nebyli jsme zvyklí, aby někdo s náma odmala nakládal jako se seberovným. A ten přístup nám není vlastní, se to sami teprve učíme, jak respektovat dítě a věnovat se jeho vlastní individualitě, respektovat jí s tím, co přináší a nemyslet si, že já jsem ten, kdo musí vychovávat. A mezi dětma to teda funguje přirozeně tak a máme s tím velmi dobré zkušenosti. Mladoboleslavská škola se do začátku příštího školního roku chce stát pobočkou Poděbradské školy Jedna radost. Také ta se zabývá individuálním a demokratickým přístupem ve vzdělávání. Budou naší součástí ta škola, vlastně žáci jsou na individuální vzdělávání, vzniká tady komunitní vzdělávání, takové komunitní centrum. Výhoda je to, že má v zádech velkou školu, která čítá 100 dětí, nějaké ekonomické zázemí, administrativní zázemí, odborné zázemí a v podstatě může plně vyhovovat podmínkám tady jako komunity mladoboleslavské dětí, rodičů, pedagogů, těch průvodců. Když děti vstoupí do školy, tak je čeká prostředí rodinného typu, bezpečné, průvodci, kteří v podstatě s dětmi pracují skutečně individuálně, to znamená reagují na potřeby dětí, na jejich iniciativy, provází je. To vzdělávání je samozřejmě v rámci platné legislativy, nicméně hodně teda vychází z potřeb dětí, z jejich talentů, z jejich okamžitý potřeby. Ten učitel se nestaví nad toho žáka, ale je s ním na jedné lodi, dá se říct, je mu spíš kamarádem a takovým koučem, než že by byl prostě nějakou autoritou, kterou musí ten žák respektovat a poslouchat. Více informací o Mladoboleslavské škole v Pekárně, stejně jako kontakty a podmínky zápisu, lze získat na webových stránkách pro.šťastné.děti.webnode.cz. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.